Tak my teď v současné době provádíme restauraci tohoto portálu. Portál se nachází na budově bývalého špitálu a siročince, kterou nechal postavit Maximilian Thun Hohenstein roku 1673. Na tom portále můžete vidět vlastně erbovní znaky rodu Thunů. Tam i nápisová deska, kde je vlastně popsána celá donátorská činnost toho rodu, kterou vlastně přispěla k té stavbě toho špitálu. Tento portál je právě krásným příkladem vlastně tvorby raného baroka a je to ojedinělá stavba v tom smyslu, že kolem toho roku 1660 se moc stavebních realizací tady v Čechách nedělo. Tím, že tady vlastně rodina Thunů začala na Děčíně nebo na Děčínském zámku působit, tak tvořila tady masivní stavební činnost. My už teď vlastně dočišťujeme jenom drobná rezidua, především sádrosových krust, a bylo provedeno zde především chemické a potom mechanické čištění. A v následujícím týdnu začneme s tmelením a doplňováním chybějících částí. Celá ta restaurace tak bude trvat celá 2 měsíce. Myslíme si, že v závěru srpna bude už hotovo. Tuto budovu bývalého Thunského špitálu ze 17. století převzal stát do své péče v roce 1945. Od roku 2003 je to ve správě Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Sídlí tady probační a mediační služba, zdravotní ústav, státní veterinární správa a má zde spisovnu i okresní soud v Děčíně. V rámci schválené investiční akce zde budou vyměněna okna, udělaná nová fasáda a dojde k povrchovým úpravám parkoviště a nového vstupu pro tělesně postižené. Protože se jedná o památkově chráněnou budovu, musela být celá rekonstrukce schválena Národním památkovým ústavem, který i dohlíží na technologii a postupy prací stavebních.